Zatěžovací zkoušky Palackého mostu omezí dopravu na dva víkendy. Jeden už je za námi, další nás čeká v červnu. Zkoušky probíhají vždy jen v nočních hodinách. Tramvaje zde neprojedou v době zkoušky, protože by zkreslovaly výsledky, neprojedou zde ani automobily a bude zde provoz pouze pro pěší a pro cyklisty. Diagnostické práce se na mostě provádí proto, aby odborníci zjistili, v jaké je most kondici a poté navrhli způsob jeho rekonstrukce. Jedná se o kompletní diagnostiku, kterou jsme zahájili v lednu letošního roku. V mostě jsou osazeny teplotní čidla, měří se geobody, dále potom zde proběhl průzkum dna. Samotná statická zátěžová zkouška měla tři fáze. V první fázi budeme dělat tzv. Hladké přejezdy, kde si budeme jenom ověřovat, v jakém stavu ten most je, jestli tam není nějaký zásadní problém. Potom budeme provádět zkoušku přes překážku, to znamená, ten most rozechvějeme na jeho vlastní frekvence, aby jsme se podívali, v jakém je stavu. A pak už budou klasické zatěžovací zkoušky, kdy na prostřed rozpětí najede 6 zatěžovacích aut a máme nachystané zatížení zhruba 200 tun na to, abychom prověřili, v jakém stavu ten most je. Zajímavostí Palackého mostu je, že byl před 140 lety postaven v národních barvách. Z modré žuly, bílého mramoru a červeného pískovce. Ta barva již není tak patrná, ale když se na most podíváte zblízka a potom následně po vyčištění toho mostu, to bude více zřetelné. Kromě Palackého se testují také mosty Hlávkův a Legií. Všechny tyto mosty jsou památkově chráněny, proto jsou ke spolupráci přizváni také památkáři. Blanka Holoubková, Televize Praha.